want to welcome everybody to this camp Všechny meeting. přivítat na tomto kempovém setkání. This is the first of two presentations that I will be doing. Toto je první ze 2 prezentací, které budu dělat. Before we begin, A než začneme, for this study, hopefully for this camp meeting, I've left my chat open. pro toto studium jsem nechala svůj chat otevřený. For those of you who attend these Zoom camp meetings, know that I normally have my chat off. A ti z vás, kteří se účastní často těchto kempových setkání na Zoomu, vědí, že mám většinou chat vypnutý, ale tentokrát jsem ho nechal zapnutý. You please not use the chat. Takže prosím, nepoužívejte ten chat. Except if I ask a specific question. Jenom pouze, když se zeptám na nějakou otázku. I'll let you know to put your answers in the chat, and then I'll tell people to stop putting the answers when I've received sufficient. Já vám řeknu, kdy začít psát do chatu, když se zeptám na otázku, a pak vám řeknu, kdy přestat, až dostanu dobrou odpověď. I want to thank you for your cooperation. Děkuji za spolupráci. I'm really happy to meet with you all again. A jsem opravdu rád, že se s vámi všemi mohu zase setkat. With all that, let's open with a word of prayer. A s tímto vším pojďme otevřít modlitbou. Holy God, we thank you Svatý Bože, my ti děkujeme for your continued watch care and protection over us. za tvoji trvalou stráž a péči a ochranu nad námi. We live in interesting times. Žijeme v zajímavé době, As we wrestle between being observers of prophecy kdy zápasíme mezi tím, zda jsme pozorovatelé proroctví and participants, nebo účastníci, having the ability to move and change prophecy. kteří mají možnost hýbat a měnit proroctví. As each of us individually and corporately Jak každý z nás jednotlivě a i jako celek činí rozhodnutí, make decisions for time and for eternity, činí rozhodnutí pro čas i pro věčnost, that affect us individually, our households and the world, které se týkají nás osobně, našich domácností a i celého světa, may the prayer of each of us kéž modlitba každého z nás zní, be that you grant us not only understanding, but wisdom. dej nám nejenom porozumění, ale i moudrost. In Jesus' name, amen. V Ježíšově jméně, amen. As I was preparing for this camp meeting, Když jsem se připravoval pro toto setkání, I ended up getting to a discussion tak jsem se dostal do diskuze with the ministry leader in Canada s vedoucím služebnictví v Kanadě and the question related to aspects of the amendment. a otázka se týkala aspektů dodatku, amerického dodatku. We had some dialogue back and forth Měli jsme nějaký dialog tam a zpět
And we agreed that both myself and the ministry leader A dohodli jsme se, že já i vedoucí toho služebnictví, you all know her, it's Katia, všichni ji znáte, jmenuje se Katia, would end up speaking about the same subject. budeme nakonec mluvit o stejném tématu. So if there's any overlap between what I say and what she says, I think it's good. Takže pokud se to bude něco překrývat mezi tím, co já říkám a ona bude říkat, myslím si, že je to dobré. It's good to repeat things. Je dobré věci opakovat. But if we don't, then we're both talking about the same subject from a different perspective. Ale pokud ne, pak obě mluvíme o stejném tématu z jiného úhlu pohledu. So the subject relates to the Second Amendment. Takže to téma se týká druhého dodatku. So I'm assuming that everybody knows what the Second Amendment is. Takže předpokládám, že všichni vědí, co je druhý dodatek. In its most basic form, A ve své nejzákladnější podobě it's dealing with firearm or gun rights. se zabývá právě ohledně zbraní. So I'll just read the Second Amendment. Takže já teď přečtu ten druhý dodatek. I've posted it on the Zoom forum for those who need it. Zveřejnil jsem ho na Zoom forum pro ty, co to potřebují. A well-regulated militia being necessary to the security of a free state, the right of the people to keep and bear arms shall not be infringed. Dobře regulovaná domobrana je nezbytná pro bezpečnost svobodného státu a právo lidu držet a nosit zbraně nesmí být porušováno. Now this is not a new subject. A nyní tohle není nové téma. I've spoken about the Second Amendment several times over the last few years. A o druhém dodatku jsem mluvil několikrát za posledních pár let. We've spoken about it in great detail, A I my believe. věřím tomu, že jsme o něm hovořili do podrobna. And I hope that most of you, if not all of you, have an understanding of what my opinion is on the wording of the Second Amendment. A doufám, že většina z vás, ne všichni, chápete, jaký je můj názor a znění na tento druhý dodatek. So I'm going to read the amendment again, just so that we're familiar with it. Takže přečtu ten dodatek ještě jednou, aby jsme s ním byli opravdu seznámeni. A well-regulated militia being necessary to the security of a free state, the right of the people to keep and bear arms shall not be infringed. Dobře regulovaná domobrana je nezbytná pro bezpečnost svobodného státu a právo lidu držet a nosit zbraně nesmí být porušováno. Now, it's a very short amendment and it may seem relatively straightforward. Tak, je to celkem krátký dodatek a může se zdát poměrně jednoduchý. But as we all know, this amendment is contested by millions of people throughout the United States. Ale jak všichni víme, tento dodatek je zpochybňován miliony lidí po celých Spojených státech. So, if we were doing a study on this, the first thing I would ask is for
people to pick out the key words. Takže kdybychom dělali studium na toto, tak první věc, kterou bych se lidí zeptal, je, aby vybrali klíčová slova. So I want to do that now, and what I want to ask you to do is, when you write your answer in the chat, Takže to chci dělat teď a chci vás požádat, abyste při psaní odpovědí do chatu is that you have to restrict yourself to 2 words. je, že se musíte omezit na 2 slova. Your task is to write the 2 most significant or important words in that amendment that you think are the ones that we should be dealing with. Vaším úkolem je napsat 2 nejvýznamnější nebo nejdůležitější slova v tomto dodatku, o kterých si myslíte, že jsou těmi slovy, kterými bychom se měli zabývat. So we're looking for the significant words. Takže hledáme to významné slovo, významná slova And we're looking for 2. a mají být 2. So if you're looking at the chat, you can see that people have got many different answers. A pokud se díváte do chatu, tak byste viděli, že lidé mají spousty různých odpovědí. So we can stop there. Takže se u toho můžeme zastavit. The most popular choice seemed to be a regulated militia. Nejoblíbenější volbou se zdá být regulovaná domobrana. Neboli milice. So I'm going to go with militia as one of the correct words. Takže já půjdu s tou domobranou, neboli milicí, jako jedno z nejoblíbenějších slov. Now, when I do a study like this, I always give my perspective. Takže když dělám studium, jako je toto, tak vždy dávám svou perspektivitu, svůj pohled na věc. I don't want to make it appear that my perspective is always the correct one and the only right one. A nechci, aby to vypadalo, že můj pohled je vždy ten správný nebo jediný správný. But I know it sounds like that. Ale vím, že to tak zní. So I'm going to say that I don't think anybody gave me the correct second word. Takže řeknu, že si nemyslím, že mi někdo dal správné druhé slovo. Except now. Až teď. Very cheeky. People. Lidé. So we don't have an opportunity to dialogue. It's all one way, I understand that. Takže nemáme příležitost k dialogu, je to jenom jedním způsobem, rozumím tomu. So the 2 key words that we wrestle with is militia and people. Takže 2 klíčová slova, se kterými zápasíme, jsou domobrana a lid. So I understand that you may not all agree with this. Takže chápu, že s tím nemusíte všichni souhlasit. So the reason why it's these 2 points, Takže důvod, proč jsou to tyto 2 body, depending on how the 2 groups, we normally call them the left and the right, the blue and the red. záleží na tom, jak se ty 2 skupiny, my je nazýváme červený a modrý, pravice a The levice. reason why there's this contention is because both groups are going to focus on one word. A důvodem, proč existuje tento spor, je, protože obě skupiny se zaměří na jedno slovo. If you're on the left, Pokud jste na levé straně, what color are you? jakou barvu máte? In the chat? Pište do chatu. Blue. We'll go with that. Modrá. Půjdeme s touto barvou. If you're on the left and you're blue, Takže pokud jste na levé straně a jste modří, what's your key word jaké je vaše klíčové slovo? that you're going to develop your thesis on?
na které budete rozvíjet svoji verzi. Okay, so straight away we've got a contention. Some people are saying militia and some people are saying people. Some people are giving different answers. It has to be one of these two words. Takže rovnou už tu máme spor. Někteří lidé dávají domobrana, někteří lidé dávají lidé a někteří lidé dávají různé odpovědi. Musí to být jedno z těchto dvou slov. That's enough answers. Takže to je dostatek odpovědí. Now what I want us to do, we can only do it individually, is to try to think why are we coming up with different answers? Takže teď, co chci udělat, můžeme to udělat pouze individuálně. Chci, abychom se pokusili zamyslet nad tím, proč přicházíme k různým odpovědím. What this is indicating to me and to you Mně i vám to, co to naznačuje, is that as a body, as a movement, je, že jako hnutí, jako celek jako hnutí, we do not agree upon the thinking, the logic and the thought processes, thinking, logic and thought processes. my se neshodujeme na tom myšlení, logice a myšlenkových postupech Of the left, levice and therefore of the right. a tady i pravice. Because if I'd asked the same question, what's the important word for the right, which is the red, we would have got both answers. Protože kdybych položila stejnou otázku, jaké je důležité slovo pro pravici a pro rudou, tak bychom dostali obě odpovědi také. So this should be of concern to us. Takže tohle by nás mělo zajímat. That we don't speak as a single voice. Že vlastně nemluvíme jako jednotný hlas. Because it's these two concepts which are undergirded by these two words that the argument centers around. Protože právě kolem těchto dvou slov, které jsme tu dali, tak kolem těch se soustředí ten spor. A každý z nás to musí pochopit. Now we might call it methodology. Nyní bychom to mohli nazvat metodologií, We might call it logic. mohli bychom to nazývat logikou. You might even get the right answer if you are widely read. A možná dostanete správnou i odpověď, pokud jste široce červený. Now, I'm not trying to make a huge point to say, to tell people off, to tell anybody off. That's not what I want to do. Nesnažím se dělat nějakou velkou pointu, abych vynadal lidem, abych komukoliv vynadal. To není to, co chci But dělat. what I want us to see, Ale co chci, abychom viděli, when I ask yes or no questions, je, že když se ptám na otázky ano nebo ne, and we get mixed answers, a dostávám smíšené odpovědi, just say 50-50, řekněme 50/50, collectively, this should show us kolektivně by nám to mělo ukázat, that we're not sure, we're not clear how to sift information že si nejsme jistí, jak třídit informace. sift means to filter. Třídit, filtrovat. And even if you didn't listen to the news, even if you weren't sure on some issues, A i kdybychom neposlouchali zprávy a nebyli si v určitých věcech s něčím jistí, we could call it logic, Mohli or we bychom- could call it methodology. mohli bychom to nazvat logikou, anebo bychom to mohli nazvat metodologií. Should be strong enough in our experience that it would carry us through to give the correct answer. Tak by naše zkušenost měla být dostatečně silná, aby nás přivedla ke správné odpovědi. So, if I ask another question, Kdybych se zeptal na další otázku, which ideology, philosophy, která ideologie, filozofie
cares about individual rights above everything. Dbá především na práva jednotlivců. Nade vše. Good, we've got freedom, we've got right. What do we call it? Máme What ideology svobodu, do we call it? právo. Jak nazýváme tuto ideologii? Jak ji říkáme? Good, we'll go with libertarianism. Dobře, jdeme s libertariánstvím. So, libertarians are on the left or the right. Takže libertariáni jsou na levici nebo na pravici? They're on the right. Jsou na pravici. They care about which rights? Záleží jim na jakých právech? Corporate or individual? Těch celkových, korporátních nebo individuálních? They don't care about their own rights. That's not the right answer. Nestarají se o vlastní práva, to není správná odpověď, někdo to řekl. Good. They care about individual rights. That's Dobře, the people, oni se individuals. záleží jim na individuálních právech, to jsou ty jednotlivci. So the arguments that people are going to use on the left and the right. Takže argumenty, které budou používat lidé na levici i na pravici, The people on the right focus on the word people. takže lidé na pravici se soustředí na to slovo lidé. And therefore, the people on the left, A proto lidé na levici they're interested in the word militia. se zajímají o slovo domobrana. So, in these founding documents, Takže v těchto dokumentech, when it says we the people, když se tam říká my, lidé, by the people, of the people, z lidí, those are lidem, not collective people, they are individuals. toto nejsou kolektivní lidé, toto jsou jednotlivci. One person, one vote. Jeden člověk, jeden hlas, jednotlivec. So when people look at this amendment, Takže když se lidé podívají na tento dodatek, the ones on the right with a libertarian leaning, ti napravo s libertariánským sklonem, they're going to focus on individual or people's rights. oni se budou zaměřovat na individuální lidé, na práva lidí, jednotlivců. Whereas the people on the left, Zatímco lidé na levici, they're going to say we're concerned more about the corporate influence or the corporate experience. tak ty na levici budou říkat, že nás zajímají spíše ten vliv korporací, toho celku, ta zkušenost korporací. So we can put it this way. Takže my bychom to mohli říci takto. Individual protection, corporate protection. Ochrana jednotlivců a ochrana korporací. I apologize. When I said individual, I'm pointing to people. When I said corporate, I pointed to militia. Omlouvám se, když jsem řekl individuální lidé, poukázal jsem na lidé a když jsem řekl korporátní, poukázal jsem na domobranu. So I hope we're all on the same page now. Takže doufám, že jsme teď všichni na stejné vlně And we're all in agreement. a že se všichni shodujeme. So once we can establish this, Takže jakmile to tedy můžeme stanovit, and if you have been keeping pace with our conversation thus far, a pokud zvládáte zdržet s naší konverzací zatím, you will have noticed that I've used several, I call it techniques, of our standard methodology. tak byste si všimli, že jsem použil několik technik naší standardní metodologie. I've brought in a number of threads, number of pieces of logic to come to this conclusion. Přinesl jsem řadu vláken, řadu logických postupů, abych dospěl k tomuto závěru. Either now,
live or as you review this study, I hope that you take time to note how we built up this position. Doufám, že teď v přímém přenosu nebo potom, až si budete projíždět znova toto studium, doufám, že budete věnovat spousty času tomu, abyste si všimli, jak jsem se dostal a jak jsem vybudoval tady ten argument. Protože až do této chvíle, řekněme za posledních 30 minut, polovina našeho hnutí, která se zúčastnila, byla na pravé straně, na krajní pravici, na pravém křídle červených libertariánech. Budeme vás nazývat skrytí libertariáni. Ani jste o tom nevěděli. So you'll see is that this issue comes up over and over again. We think we're one thing, but the evidence shows us that we're something else. Takže uvidíte, že se tato otázka objevuje stále dokola, že si budete myslet, že jste jedna věc, ale důkazy vám ukáží, že jste něco jiného. Nebo jsme. Všichni věříme, že pravda nás osvobodí. We only understand the truth by a correct understanding of the information. A pravdu chápeme jen díky správnému pochopení informací. And we only secure that correct understanding through methodology. A my můžeme jenom zajistit to správné pochopení skrze metodologii, správnou metodologii. Okay, so both sides are going to argue from a different perspective. Dobře, takže obě strany budou argumentovat z jiného úhlu pohledu. Now, is there historical confusion or complexity? Of course there is. A teď je v tom historický zmatek nebo složitost? Samozřejmě, že ano. Were there people and were there militias in that history? For sure. Existovaly v té historii lidé a milice nebo domobrana? Určitě. Was all these documents put together in a history that was saturated with warfare? A byly všechny tyto dokumenty sestaveny v historii, která byla pokryta válčením? For sure. Určitě. The American Revolution has only just happened. Americká revoluce teprve proběhla. And for the most part, especially at the beginning, A z velké části, zejména na začátku, that struggle was a struggle of a militia, not a professional or what we will call a standing army. byl tento boj bojem domobrany, nikoli profesionální, nebo, jak bychom řekli, stálé armády. But we need to remember, Ale musíme si uvědomit, and I always say this in a very simplistic fashion so that we can hopefully grasp the essence. a já tohle vždy říkám velmi zjednodušeně, abychom snad pochopili všichni tu podstatu. United States. Spojené Is státy. it a country? Spojené státy, je to země? Your answers? Vaše odpovědi? No answer. It's not a trick question. Žádné odpovědi, není to záludná otázka. Okay, so let me ask a different question. Dobře, tak mi dovolte Is the položit jinou USSR otázku. a country? Je SSSR
země? Je to stejná otázka. Je to stejná otázka, jen v jiném kontextu a teď všichni dostaneme stejnou odpověď. Dobrý. Dobře, takže toto byla jen metodologie ve hře, srovnávání a kontrastování juxtapozice. Takže se vrátím k otázce, zda jsou Spojené státy zemí. Odpověď zní ne. Někteří lidé je tedy nazývají unií. Nebo spojenectvím, což je v pořádku, protože se to nazývá spojené. Ale já chci použít slovo federace. A někdo použil slovo konfederace, což je samozřejmě velmi podobné. Takže chci navrhnout, že ústava. Zeptám se na otázku, je ústava státní dokument anebo federální dokument? Dobrý, všichni říkají, že je to federální dokument, správně. Takže vedle ústavy je další dokument. Jaký dokument je vedle ní? Listina práv. Takže listina práv je legrační termín. Druhý dodatek. Kde se nachází druhý dodatek? V listině práv. Dobře. Takže listina práv je prvních 10 dodatků. Takže když se tam píše o právech, o jakých právech se tam mluví? Bel, listina, znamená zákon. Takže je to zákon nebo prohlášení o právech. Co si musíme zapamatovat? Když se učíte nebo vyučujete, musíte používat techniku, metodu. Je to něco, co jsme probírali a zkoumali už před mnoho lety. Nazýval jsem to threading. Navlékání nití. A my jsme udělali většinou linii, udělali jsme na ní ty milníky a ty oka jsme tam udělali a jehlu z očky my jsme provlékali těmi očky, tu jehlu. Kdybych byl špatný učitel, tak bych vám jenom dával náhodné věci. Ale dobrý učitel by vytvořil niť nebo sekvenci. Takže když jsem se zeptal na tuto otázku teď, je to stejná otázka, na kterou jsem se zeptal předtím. Takže tady je federální dokument.
A nečekali několik desetiletí na občanskou válku. Vytáhli ho ze zadních kapes rovnou, ve stejnou dobu. To vydali. A ten druhý nazvali naše práva. Naše práva proti komu, jestli to mohu říci takto? A než jsem se zeptal, o čích právech se tam mluví, takže pokud jeden dokument je federální, jaký je ten druhý? Pokud jste na pravici, pokud jste pravicově orientovaní, vaše odpověď by byla jaká? Lidé. Jednotlivci. Pokud jste na levici, jsou to práva koho? Je to jenom jedna možnost. Dobrý. I've got the word corporate, but in real life, if one of them's the right of the federation, it's the right of whom? Not everyone. It's the right of the state. Mám slovo korporace, ale v reálném životě, pokud je jedno z nich právo federace, je to právo koho? Ne všech, je to právo státu. Okay. Všechno v pořádku? So, in the amendment, takže v dodatku se říká, it says the necessary security of a free state. Že nezbytná bezpečnost svobodného státu is the right of the state. Je právem státu, nebo právo státu. So, again, what we're seeing is takže opět, co vidíme, je, jak lidé čtou. Mezi námi je celkem spousty originalistů. Říkám to s úsměvem a s laskavostí, doufám. In a safe environment. V bezpečném prostředí. We have to be really clear about this issue. V této otázce si musíme udělat opravdu jasno. Are we focused upon the rights of the individual? Zaměřujeme se na práva jednotlivců? We the persons. My, osoby? We the individual people. My, jednotlivé lidé. We don't vote by families. My nevolíme jakoby rodinami. We vote as individuals. My hlasujeme jako jednotlivci. The states don't vote for the president. The individuals do. Stát nevolí prezidenta, volí je jednotlivci. And because they put that word people or individual all through these documents, there comes the confusion. A protože se v těchto dokumentech všude objevuje slovo lid anebo jednotlivec, dochází k zmatku. The argument that we're having now is the same one they had when they created these documents. A ten argument, který máme nyní teď, je stejný, jaký měli oni, když vytvářeli tyto dokumenty. So we shouldn't be surprised that it's not that straightforward. Takže bychom se neměli divit, že to není tak jednoduché.
So we all know how the argument goes. Takže my všichni víme, jak ten argument pokračuje. If they never put the word people in the amendment, Pokud by nikdy nedali to slovo lidé do dodatku you'd only have militia, a měli byste pouze domobranu, and the militia is not a vigilante group. You know what a vigilante group is? ta domobrana, Vigilante group is a group of people that take the law into their own hands. a ta domobrana není jenom skupina lidí, která bere zákon do svých rukou. It says clearly that the militia is there to protect the state. Jasně se tam říká, že ta domobrana je tu proto, aby chránila stát. Therefore, you can't have 10 militias in one state doing their own thing. A proto nemůžete mít 10 domobran v každém státu, aby si dělala svoji vlastní věc. If the militia is protecting the state must control the militia. Pokud ta domobrana chrání stát, tak ten stát musí kontrolovat tu domobranu. Once we get that relationship correct, Jak- it becomes simple. Jakmile si tento vztah správně vysvětlíme, tak to začne být jednoduché. Take the word people out, all you've got is state and militia. Vyjměte slovo lid a co vám zůstane je stát a milice nebo domobrana. Now, as soon as you put the word people in, A jakmile tam přidáte slovo lidé, it becomes a confusing or sketchy statement. tak to začne být takové matoucí nebo útržkovité tvrzení. Because when it speaks about the individual, Protože když se tu mluví o jednotlivci, who's the boss of the individual? Kdo je Don't say šéf? themselves. Kdo je šéfem jednotlivce? A neříkejte oni sami. The household. Domácnost. The household, the family, Domácnost, rodina, the property, majetek, the farm. hospodářství, a nebo ta farma. The militia is there to protect the state, Domobrana je tu proto, aby chránila stát the individual a jednotlivec is there to protect the farm. je tu proto, aby chránil tu farmu, to hospodářství. The state says protect me, the farm says protect me. Stát říká chraň mě, farma říká chraň mě. So when you go to the state level, militia and state, Takže když přejdete na státní úroveň domobrany a státu, who's going to attack the state? kdo zaútočí na stát? The federation. Federace. Who's going to attack the farm? A kdo zaútočí na farmu? The state or the federation? Stát nebo federace? Or some robber? Ne- Anybody? Nebo nějaký lupič? Kdokoliv. These are the arguments that both sides have to prove their position. To jsou ty argumenty, které obě strany měly a kterým dokazují své stanovisko. I want us to see this. Hopefully it's clear. Chci, abychom to viděli a doufám, že to je jasné. If you take the left position, Pokud zastáváte pozici levice, can some random individual carry a gun? může nějaký náhodný jedinec nosit zbraň? Own a gun, possess a gun. Vlastnit zbraň, držet zbraň. The answer is no. Odpověď zní ne. So if it's now the individual A pokud to je teďka jednotlivec, protecting their farm, který chrání svoji farmu, 10 individuals protecting 10 farms, 10 jednotlivců chrání 10 farm, 1,000 farmers
protecting the 1,000 farms in that state. Tisíce farmářů chrání 1000 farem v tom daném státě. They all come together and form a militia. Všichni se spojí dohromady a vytvoří domobranu. So in that case, Takže v takovém případě mohou can individuals bear arms, have weapons? mohou jednotlivci nosit zbraně, mít zbraně. Yes. Ano. Now this discussion is not about where those arms are kept and who controls them. It's not that discussion. Tato diskuze není o tom, kde jsou tyto zbraně uloženy a kdo je kontroluje. To není diskuze o tom. So this is the situation with respect to how to view the amendment. The two sides of the argument and the logic that they use. Takže toto je situace s ohledem na to, jak nahlížet na dodatek, na obě strany sporu a na logiku, kterou používají. Now there have been a number of high-profile Supreme Court cases. Nyní existuje řada významných případů u nejvyššího soudu, That deal with this subject. které se zabývají tímto tématem. They go back many years. Mohou jít zpět spousty let. You have some in the 1800s. Některé se odehrály v 19. století, nebo v roce 1900. The 1900s and our present time. 19 a v naší v současnosti. All of them have made their comment or put their stamp upon their understanding of this Second Amendment. A všechny se k tomuto druhému dodatku vyjádřili nebo mu dali svou pečeť. Now, I'm not going to discuss them, but the 4 recent ones Nebudu je tedy rozebírat, ale ty 4 nejnovější are 2008, 2010, 2020, 2022. jsou z let 2008, 2010, 2020 a 2022, si myslím. I think they're the 4 numbers. Myslím, že to jsou ty 4 čísla. So, the last 2 Takže poslední 2 se týkají were to do with New York. týkají New Yorku. Simply, I'm not going into the state or the city, but we'll just say New York. Pretty simple. Jednoduše, nerozebíráme si stát nebo město, ale řekněme prostě New York. And New York has some of the strictest gun control laws, New York City, in the country. A New York má jedny z nejpřísnějších zákonů na kontrolu zbraní v zemi. V celé zemi. And their laws got challenged. A jejich zákony byly napadeny. So these are 4 challenges, the last 2 specific to New York. Takže toto jsou 4 výzvy. Poslední 2 se týkají konkrétně New Yorku, That went up to the Supreme Court and they made decisions. které se dostaly až k nejvyššímu soudu a ten udělal rozhodnutí. And I think we all know at least the latest one what the answer was. Myslím, že or the decision. Myslím, že všichni víme, alespoň toho posledního, jaké bylo to rozhodnutí. Which basically says that the reading of the Second Amendment, according to the Supreme Court, A to rozhodnutí, které v podstatě říká, že výklad nebo čtení druhého dodatku podle nejvyššího soudu, it was a majority decision. Do we know what the number was? tak to bylo rozhodnutí většiny. Víme, jaký to byl počet, jaké? You should all know what the number was. Všichni byste měli vědět, jaké to bylo číslo, When it comes to the decision. když jde o rozhodnutí. Good. It was a 6-3 decision. Dobře.
Bylo to rozhodnutí v poměru 6:3. You don't even need to know the news. You just need to know prophecy. Ani nemusíte znát ty zprávy, stačí znát proroctví. And the decision was what? A to rozhodnutí bylo jaké? The Second Amendment is dealing with what issue? The militia or the people? Ten druhý dodatek se zabývá jakou otázkou? Domobranou anebo lidem? Milicí nebo domobranou nebo lidem? Lidmi. A proto New York v podstatě prohrál. Myslím, že je tu ještě jeden případ, který bude nebo zazněl už, nemám k tomu podrobnosti a nechtěla jsem o tom původně mluvit, takže to jen teď přidávám. Takže v tomto původním dokumentu, dodatku, well-regulated militia, the right of the people, etc. Se tam píše dobře regulovaná domobrana, o právu lidu a tak dále. When it says the right of the people to bear arms, to own a gun, když se tam píše o právu lidu nosit zbraň, vlastnit zbraň, what kind of people is that? Co je to za lid? Does it tell you what kind of people can bear arms? Říká se tam, jaký druh lidí může nosit zbraň? Can a criminal bear arms? Může nosit zbraň zločinec? Can a violent person bear arms? Může nosit zbraň násilník? Can someone who's getting psychological treatment get arms? Může někdo, kdo se léčí na psychiatrii, nosit zbraň? It doesn't say any of those. Nic z toho se tam neříká. Just says people. Jen se tam říká lidé. Now, one of the things about gun control, as we all know, jedna z věcí, které se týkají kontroly zbraní, jak všichni víme, si myslím, je to něco jako takovýhle argument. Pokud jste duševně nemocní, nebo jste odsouzeni, řekneme, za nějaký opravdu špatný zločin, budeme kontrolovat vaše vlastnictví zbraní. So we don't have out of control, mentally unwell people having guns. Abychom neměli nekontrolovatelné duševní nemocné lidi, kteří mají zbraně. Kdo si myslí, že je to špatný nápad? Is it a bad idea to say anybody can carry guns? Doesn't matter what your mental health is or your criminality. Je špatný nápad říci, že kdokoliv může nosit zbraň, nezáleží na tom, jaké je vaše duševní zdraví nebo vaše kriminalita? Most people say it's a crazy idea. Většina lidí říká, že to je bláznivý nápad. Problémem je, budete používat vaši představu o tom, co znamená být šílený, anebo se obrátíte na dodatek. Are you going to apply common sense or are you going to apply originalism? Budete používat zdravý rozum, anebo se budete řídit originálním přístupem, originalismem. So you can see the problems that arise. Takže vidíte, jaké problémy vznikají.
so now we've given some background to all of this. Dobře, takže teď jsme si řekli něco o tom pozadí tohoto všeho. The question that's being asked. Otázka, která byla položena. So, do we have a movement position on bearing arms? Possessing firearms? Máme pozici v hnutí ohledně držení zbraní, vlastnění zbraní. So, there was a study that was happening in the Canadian group, and they were speaking among themselves, asking the question about gun ownership. Takže bylo to studium udělané v kanadské skupině a oni spolu debatovali a probírali ohledně držení vlastní zbraní. So, there's a slight problem with all of this. Takže je tu samozřejmě trochu problém s tím vším samozřejmě, protože to není tak jednoduché. Adventists. Let's go with Adventism. Adventisté. Do Adventists have a position on guns? Mají adventisté nějaký postoj ke zbraním? What's the Adventist position on guns if they have one? Jaký je postoj adventistů ke zbraním, pokud nějaký mají? Nebo pokud nemají žádný? Adventists don't have a position on guns, or that they do have a position, and if they do, what is it? Řekněte, že buď to adventisté nemají postoj ke zbraním, anebo pokud mají, tak jaký ten postoj je? Okay, so we've got several arguments now. Dobře, takže teď máme několik argumentů. So if you're a soldier, takže pokud jste voják v armádě, let me not say a soldier. If you're in the military, as an Adventist, can you carry arms? Can you bear arms in the military? Nebudu říkat voják. Pokud jste v armádě, jako adventista, můžete nosit zbraně? Okay, so we do have a position then on bearing arms. Dobře, takže máme tady stanovisko s nošením zbraní. So I think you'll remember that if you go back to the early Adventist history during the Civil War. Myslím, že si vzpomenete, že když se vrátíte do rané historie adventistů během občanské války, a měli dva problémy. Jeden z nich byla sobota a druhý, že nezabiješ. And centered around all of this issue was the problem about bearing arms and killing people. A kolem celého tohoto problému se soustředil onen problém o nošení zbraní a zabíjení lidí. So many Adventists had this idea that it's an Adventist position and therefore it would be a movement position that we would not bear arms. Takže mnoho adventistů mělo představu, že je to adventistický postoj a proto by to byl postoj i hnutí, že nebudeme nosit zbraně. Now what if you're a farmer? A teď co když jste farmář? Back in that history, zpět v té historii, you don't want to join the army because you don't want to kill people. Vy nechcete vstoupit do armády, protože nechcete zabíjet lidi. Or if you do, if you're conscripted, then you'll take a non-combat role, like a medic, for instance. A nebo pokud jste odvedeni, tak si vezmete nebojovou roli, jako například roli zdravotníka. So, if you're conscripted to join the army, if you're forced to join the army, you would take a non-combative role, like a cook or a medic or something like that. Takže pokud jste odvedeni do armády, tak si vezmete nebojující roli, jako například kuchaře nebo zdravotníka nebo něco takového. So all those farmers carry guns.
Takže Do they all possess or own guns? všichni ty farmáři nosí zbraně, vlastní nebo nosí zbraně? We'll go with yes. Takže půjdeme s tím ano. Whatever they're going to use those guns for shooting coyotes or protecting themselves against rattlesnakes, they will all own guns. Takže ať už budou tyto zbraně používat k čemukoliv, k odstřelu kojotů nebo k ochraně před chřestýši, všichni budou vlastnit zbraně. So you can see straight away, this issue about gun ownership is not that straightforward. Takže hned vidíte, že tato otázka ohledně vlastnictví zbraní není tak jednoduchá. You have the issue about the amendment and its purpose. Máte otázku ohledně dodatku a jeho účelu. The issue about joining the military and killing people at war. A otázku ohledně vstupu do armády a zabíjení lidí ve válce a ochranu And protecting your household against a rattlesnake, we'll say. a ochraňovat svoji domácnost před chřestýšem, řekněme. And so depending on the context, you'll come to a decision whether or not you could own a gun. A takže závisí na kontextu a podle toho dojdete k rozhodnutí, zda můžete vlastnit zbraň nebo ne. So this is all based upon this idea that you turn the other cheek, and someone has spoken about the Waldenses and their position of non-violence. Adventists have a position on non-violence. I believe that's correct. Takže to celé vychází z myšlenky, že nastavíte druhou tvář, nebo a někdo mluvil o Wardensí a jejich postoji nenásilí. Adventisté mají postoj na nenásilí. Domnívám se, že to je správně. So, knowing all of that, takže s tím, že víme toto všechno, the question arises, are members in the movement, I'll use the word allowed, are we allowed to carry guns, own guns? Otázka vystává, zda členové tohoto hnutí použijeme slovo smíme nosit zbraně, vlastnit zbraně? Or is that against our world view, our prophetic view? A nebo je to proti našemu světonázoru, našemu prorockému názoru? So, I'm not talking about protection against a wild animal. A já nemluvím o ochraně proti divokému zvířeti. So we're taking that out of our questioning or out of our equation. Takže ne, my toto vyřazujeme z našeho we're talking about protection against the most fiercest animal in the world. z naší věci. Another human. My mluvíme o ochraně proti nejdivočejšímu zvířeti na světě, kterým je člověk. So, the question is, do we as a movement have a position on bearing arms or carrying weapons? Takže otázka tedy zní, máme jako hnutí nějaký postoj k nošení zbraní nebo k jejich držení, řekněme k jejich vlastnictví. Je špatné vlastnit zbraň? A nebo je to v pořádku? Do we all have the liberty and the freedom to buy a gun? Máme všichni svobodnou vůli koupit si zbraň? So, I think most people have said no. Takže většina lidí řekla ne. So, everyone who has said no, or you shouldn't carry one, or it's wrong to carry one, or you can, but we really shouldn't, why do you think it's wrong to have a gun? Why is it wrong? Takže všichni, co řekli ne, nebo že byste neměli nosit zbraň, nebo že je to špatné nosit zbraň, že bychom to opravdu, nebo že můžeme, ale opravdu bychom to neměli. Proč je to špatně? Someone's asked the question, what's the purpose of it?
Někdo položil otázku, k čemu je to dobré? Because it's speaking from the perspective of the amendment, because that's the document that we have. Protože to mluví z pohledu dodatku, protože to je dokument, který máme. People are not carrying guns to engage in criminal activity. Lidé nenosí zbraně proto, aby se podíleli na trestných činech. We know that My to víme, because the amendment says what? protože v tom dodatku se říká co? Co se tam píše? You have a gun Máte zbraň for the security, kvůli bezpečnosti. for the security of whatever it is. Kvůli It says state here, but it could be your farm or your family, but it's to do with the security. Takže je to kvůli bezpečnosti. Máte zbraň kvůli bezpečnosti čehokoliv. Říká se tam stát, ale může to být farma nebo vaše rodina. A je to co dočinění s bezpečností. Může se to týkat osobní nebo firemní ochrany. Takže proto máte zbraň. Jde o ochranu. A někteří lidé v podstatě říkají, že to souvisí se sebeobranou. So, gun ownership is not about harming people or hurting people or engaging in criminal activities. Takže vlastnictví zbraně tedy není o tom, že bychom ubližovali lidem nebo se zapojovali do trestné činnosti. It's about protecting, we'll say, your property. Jde o ochranu, řekněme, vašeho majetku. The inalienable rights of a human being. Nezadatelných práv lidské bytosti. The right for life, liberty and the pursuit of property. Because property makes you happy. Práva na život, svobodu a za majetkem, protože majetek vás činí šťastnými. So, people have arguments, and you can see if you're reading the chat, all the arguments that people are having. Lidé mají argumenty. Pokud si čtete ten chat, tak vidíte všechny ty argumenty, které mají. Which is healthy, it's good, I like that. Což je zdravé, líbí se mi to. So I'm just checking my timing. Já se jenom ověřuji, jak jsem na tom s časem. So I'm going to say I've got about 5 minutes to go. Mám zhruba 5 minut. That'll be about an hour and 20 minutes. A bude to zhruba hodina 20 minut, které budu mít. So I want to summarize where we're at the moment. Takže chtěl bych shrnout, jak na tom v tuto chvíli jsme. We understand hopefully now the Second Amendment and how people view it differently. Doufám, že rozumíme teď druhému dodatku a jak to lidé rozdílně vidí. And now we've moved on from that to talk about our personal right to own a weapon, a gun. A od toho jsme se nyní posunuli k tomu, abychom se bavili o našem osobním právu, vlastnictví zbraní. For the purpose of self-defense. Za účelem sebeobrany. So, I hope we all agree, first of all, that we understand, I should say, that this is an American phenomena. It's not a global phenomena. Takže doufám, že se všichni shodneme, že především chápeme, že toto je americký fenomén, není to celosvětový. Ale princip, které můžeme dostat z této studie,
se promítá do mnoho oblastí života. So we know that it's legal to own a gun. Takže my víme, že je legální držet zbraň, my to víme, takže to není ta diskuze. The question is it morally right to do so? Otázkou je, zda je to morálně správné vlastnit zbraň. It's legal, but is it moral? Je to legální, ale je to morální? We all agree, hopefully, that the reason you own a gun is to protect yourself. A my všichni se snad shodujeme na tom, že důvodem, proč se vlastní zbraně, aby se je z důvodu chránění se sebe sám. Je správné se chránit sám sebe? Yes or no? Ano nebo ne? Wait for one more answer. Počkám na ještě jednu odpověď. Dobře, lidé říkají ano a odpověď je ne. Ta domobrana, jaký je její účel? Simbo, řekni mi, jaký je účel domobrany. Napiš svůj odpověď. Jonathan odpověděl za tebe. Je to ochrana majetku. Ne ochrana sebe samého. Dobrý. Takže lidé nosí zbraně ne, aby chránili sebe, ale aby chránili co? Ne stát. Jejich majetek. Může to být jejich rodina, může to být statek, ať už chtějí definovat majetek jako cokoliv, stává se to z toho mnohem širší pojem. Ale ten princip zůstává nedotčen. So we've used the word possession, but we're just going to, I want to stick to the word property, so it's all fixed in our mind. Takže jsme použili slovo majetek, ale my prostě budeme chtít zůstat u slova majetek, abychom si ho zafixovali. Where did we get the word property from? Čas na kvíz. Odkud jsme vzali slovo majetek? The person's name. A jméno osoby? No, it's a person's name. Je to jméno osoby. Odkud jsme vzali slovo majetek? The documents don't say property, it says what? V tom dokumentu se nepíše o majetku. Říká se tam co? Happiness. Štěstí. Happiness was not the word originally, it was people. Where do we get that from? Štěstí nebylo to slovo původně. Property. Byli to lidé. Odkud jsme vzali to slovo? Ne lidé. Majetek. Stretch your mind. Protáhněte svoje mysl. Nebyl to Jefferson. Not an American. Není to Američan. Not France. Good. Není to Francie. John Locke. Dobře, půjdeme s tímto. John Locke. Okay, so it's the guy from the UK. Dobře, tak je to ten chlápek ze Spojeného království? To dává smysl? Ne, není to Ellen Whiteová? Nebo ten chlápek z Británie, byl to John Locke? Okay, so most people have said, because of all of these arguments, takže it's wrong for the individual to bear arms. That's what the consensus position seems to me.
Dobře, takže většina lidí kvůli všem těm argumentům řekla, že je špatné, aby jednotlivec nosil zbraň. Tak se mi to jeví z toho postoje, co lidé říkají. Does gun ownership, generally speaking, increase or decrease violence in society? Vlastnění zbraní obecně zvyšuje anebo snižuje násilí ve společnosti. Increase. We'll go with that. Zvyšuje. S tím souhlasíme. Pokud vlastníte zbraň ve své rodině, is death more likely or less likely to happen in your family because you've got a gun? Je tam pravděpodobnost úmrtí ve vaší rodině větší nebo menší? Protože máte zbraň, je to pravděpodobnější. Tohle je výzkum, jenom výzkum. Starší test se k tomuto, myslím, několikrát vyjádřila. Now, I've said all of this about the left and the right. I've mentioned about increase of gun violence. You've all told me it's wrong. We should turn the other cheek and be non-violent people. I understand that. Teď jsem to všechno řekl o levici a pravici. Zmínil jsem se o nárůstu násilí páchaného střelnými zbraněmi. Všichni jsme si řekli, že je to špatně, měli bychom nastavit druhou tvář a být nenásilnými lidmi. Tomu rozumím. A chtěl bych jenom udělat takový návrh. Co je to juxtapozice? To je jednoduchá definice juxtapozice. Není to jenom dání dvou věcí vedle sebe, něco tam chybí. Forcing. Nucení. If it was the north and the south of two magnets, they're just going to attract to one another. Kdyby to byl sever a jih dvou magnetů, tak se prostě budou přitahovat. You have to force the things together because they don't want to come together. Musíte nutit ty dvě věci k sobě přilnout, protože oni nechtějí se k sobě přiblížit. It looks wrong. Vypadá to špatně. Tell me what the two things we're forcing together in our study. Řekněte mi, jaké dvě věci k sobě v naší studii nutíme. Militia and people. Domobrana a lidé, správně. Forcing the militia and the people together. Nutíme domobranu a lidi k sobě. The corporate and the individual are being forced together. Korporace a jednotlivec jsou nuceni jakoby dohromady k sobě. Why do we force things together? Proč nutíme ty věci k sobě, přijít k sobě dohromady? Why do we force things together? Proč nutíme k sobě přijít dvě věci? Okay, so people are giving me the standard answer, compare and contrast. That's not going to help us. Dobře, lidé mi dávají tu standardní odpověď, že je to pro srovnávání a porovnávání, ale to nám nepomůže. Okay, so if it's to learn what is right, how are we going to learn what is right? Dobře, takže pokud jde o to naučit se, co je správné, jak se naučíte, co je správné? Tím, že spojíte věci dohromady. Takže přestaňte všichni. Vy stavíte toto na předpokladu. Že jedna z věcí je pravdivá nebo správná. Že je to správně. A teďka vy musíte udělat náležitou kontrolu, abyste to věděli.
Ovce si jen tak potulují a dělají si své věci, oni neposlouchají. They're blind to their own danger. Jsou slepé ke svému vlastnímu nebezpečí. Is that a fact? Is that the truth? Je to pravda? Je to fakt? Yes. But you have to demonstrate it. Ano, ale musíte to dokázat. Once you've done that, Jakmile to uděláte, you're going to juxtapose. postavíte tyto dvě vynucené... That's forcing two things together. Musíte udělat juxtapozici, která nutí dvě věci k sobě. What are the two things you're going to force together? Jaké dvě věci budete nutit k sobě? Sheep Ovce and a type your answers in. People. A lidé. So you're going to force sheep and people together. Takže budete nutit ovce a lidé dohromady. I'll use a rude word, I'm sorry. Použiju hrubé slovo, omlouvám se. Sheep are stupid. Ovce jsou hloupé. I don't know about people, Nevím, but when I jak to je s juxtapose them, lidmi, ale když je srovnávám, what do I know about people? co vím o lidech? Type your answers in. Zadejte své odpovědi. People are not smart. Lidé nejsou They're not chytří. smart. Nejsou chytří. Good, they're the same. Dobře, jsou stejní. Okay, so now what are we juxtaposing in our study? Dobře, takže co teď v naší studii porovnáváme? Corporate rights Práva společností, ty and společné, individual rights. a práva jednotlivců. Now, I think you all say Myslím, že všichni říkáte, that it's okay to have a militia. že je to v pořádku mít domobranu. You have to fight for your rights. Musíte bojovat za svá práva. You don't turn the other cheek. Nenastavujete druhou tvář. When someone comes to do the state harm, you're required to protect it. Když někdo přijde, aby státu škodil, jste povinni to chránit. Oho. We have plenty of information, Máme spoustu informací, 37 books, 37 knih, that prove that give you license to kill. které to dokazují, které vám dávají povolení zabíjet. As a militia, Jako domobrana. you have to be careful how you balance that with the 27 books. Musíte být opatrní, jak to vyvážíte s těmi 27 knihami, That says the individual turns the other cheek. který říkají, že jednotlivec nastaví druhou tvář. Okay, stay with me. Dobrá, takže zůstaňte se mnou. When Jesus does that, Když Ježíš dělá toto, is Jesus contrasting or comparing? dává to Ježíš do kontrastu, anebo to srovnává? Porovnává. Contrasting or comparing? Quick, I'm running out of time. Kontrastuje nebo porovnává? Rychle, dochází mi čas. Kontrastuje. Militias don't turn the other cheek. Říká, že Kill jsou- the enemy. The individual turns the other cheek and takes the pain. Říká, že jsou odlišné. A domobrana nenastaví druhou tvář, zabíjejí nepřítele. Jednotlivec nastaví druhou tvář a snáší bolest. We've been given the stats. Dostali jsme statistiky. Gun ownership increases violence. Vlastnictví zbraní zvyšuje násilí. By the way, if you want to reduce marital violence, Mimochodem, pokud chcete snížit násilí v manželství, what's the easy fix?
Jaké je snadné řešení? Reduce marriage. Omezit manželství. Less marriages, less marriage violence. Méně sňatků, méně násilí v manželství. Okay, that was... Ignore that. Dobře, ignorujte to. Vrátíme se ke svému studiu. So, are we going to compare and contrast and juxtapose these two? Takže budeme porovnávat a kontrastovat tyto dvě věci. Yes. Ano. What do we know in this study? Co víme z této studie? That the militia are allowed to protect themselves. Že domobrana se smí chránit sama. So, contrary to all your reasoning, all your logic, takže navzdory všem vašim úvahám, veškeré vaší logice, all the brilliant arguments and evidence you have, všem briliantním argumentům a důkazům, které máte, despite what anybody and everybody says, blue or red, left or right, navzdory tomu, co říká kdokoliv a všichni, modří nebo červení, levice nebo pravice, víte, kam to směřuje. Pokud se snažíte dát do juxtapozice dvě věci, které se neslučují, abyste se dozvěděli pravdu o něčem, čím si nejste jisti, tak si opatrně a uvážlivě vyberte objekt anebo model, na který znáte odpověď. A v našem případě, co to je? Zpět k tomu slovu. Není to ovce, není to Bible. Je to domobrana. Známe domobranu. Vybrali jsme domobranu, protože známe odpověď k tomuto. Oni mají právo chránit svůj majetek. Osobní je politické. Osobní je korporátní. Lidé jsou domobrana. Vím, že se vám to nebude líbit. Co vám to říká o lidech? Mají právo chránit svůj majetek? Jonathan, jaká je tvá odpověď? Dobře, takže pokud Jonathan změnil názor, tak jsme připraveni uzavřít tuto studii. Uzavřeme ji tímto tvrzením. Ano, na základě naší logiky. Tomu říkáme metodologie. Dovolte mi to tedy shrnout. Pokud srovnáváte, nebo dáváte věci do juxtapozice, pečlivě porovnáváte to individuální právo s právem korporátním, tak dostanete někdy některé legrační odpovědi. Takové, které jsme možná nepředpokládali. Nechám vás o tom přemýšlet. Napište mi soukromou zprávu.
If you agree, start the message with wow. Pokud souhlasíte, začnete zprávu slovem wow. If you don't agree with me, start with oh no. A pokud se mnou nesouhlasíte, začnete slovy o ne. Let's close with prayer. Uzavřeme modlitbou. Heavenly Father, Nebeský Otče, this is the strange way to address you. je to zvláštní způsob, jak tě oslovovat. When we should know better. My bychom měli vědět lépe. Sometimes things catch us as a surprise. Někdy nás věci zaskočí. And even though we don't like what we see, A i když se nám věci nelíbí, nebo to, co even vidíme, though it may feel wrong, a i když nám to připadá špatné, even though the price to pay is high, a i když cena, za kterou musíme zaplatit, je vysoká, help us to untangle things. pomož nám věci rozplést. Help us to see things clearly. Pomož nám vidět věci jasně. As we have learnt not to call you Father, Tak, jak jsme se naučili nenazývat tě otčem, through methodology, díky metodologii, through comparing and understanding things correctly, skrze srovnávání a správnému chápání věcí, as we come to our individual and corporate responsibilities, tak, jak jsme dospěli ke své individuální a korporátní odpovědi. help each of us individually to come to a truth, Pomož každému z nás individuálně dospět k pravdě, so we can come to an agreed position. abychom mohli dospět k dohodnutému postoji. In Jesus' name, amen. Ve jménu Ježíše. Amen. I'm sorry for going over time. I'll hand you over to your host. Omlouvám se, že jsem šel přes čas a vrátím vás k pořadateli.